place. Comment on est ça? Et d'archéologie. Takový procesí na takový krásný vesnici. Potom asi uděláme tady někde. Tak kde to jsme? Penzion Mánes jsme opustili, takže jsme na zámku v Čechách pod Kosířem. Ano. Potom uděláme foto, ne? Asi to je úplně ne. Určitě. Až to je dneska rozdíl, to projde. Musíme to prohlídnout, ne, ty vole? Jo, tak jo, z hledu pěkně. Ne jo, to nehrozí. To tu máte paměť teda, chlapci. Čechy pod Kosířem. Všude to není, ale je to tak drahý. Loupeš banán. Stábl Martin. To bude. Nebudu představit, jak to dopadne. To si nedovedu se stavit. Těžko, ale už se to nezačali. Jsem radši zakonal. Pozdrav od pana Dostála. Když to nemohlo být.